No a sami, každá pátá technika kiaj. Jo, svoji frekvenci svížně na polu. S tím úderem musí zranit soupeře. Jo? Neposouvat ty ruce a tvrdě rychle. Kop je minimálně na pás, ne pod pás. Jo? Přidej nohy, máš dvě nohy, kopeš nad jednou nohou. Jedna levá, jedna pravá. Tak, vydat postoj, jedete sami, jo? 5 dopředu, 5 dozadu. Jo? Nebudu číst techniku, tu byste měli znát, jo? Uvidíme, jestli si to pamatujete. Jo? Jdeme. A dozadu teď, ano. Vyslaď na pilu, člověče, jsi velký jak já. Tak, druhá technika, jdeme. Nemůžeš dělat morotejo kouke, tam je harajo to šivke. Tak to udělej. No, dopředu jdete s čudan gyakutsuki, dozadu potom haraj, otošivke a gyakutsuki. No, ič. Ni. Tak, jediný on má gyakutsuki. Vy tam bijete zase oitsuki. Ještě jednou říct. Máš tam gyakutsuki, proč biješ oitsuki? San. Shi. Je změna, to, co jsem vám četl, takže dozadu je blok a úder. Ič. Ni. Napovím, haraj otoč. San. Shi. Ups. Tak, jdeme. Ještě poslední. Vytvářte v ose. Můžete mít ty nohy takto na šířku ramen. No. Nedávej nohu v noze. Ústup normálně. No. Jdete totiž v ose. Takhle nikdy neudržíte stabilitu. No, bojový postoj je na šířku ramen. Jo, jste měli stabilitu. Jo, proto nechodíme takto no, po ulici. Jo, na šířku ramen. No, takto. Žitom se posouváte. Neposouvejte mu tady. Jinak už nejsou peři. To jsou peři. No, to se jde dozadu. No, třetí, co tam je. Tak, ashi barai. Jo, ayumi ashi. Pak je mavate. No, jdeme. Ten podmet klidně zrychlete. Tam ten soupeř nebude čekat, až bude podmet. Jo? Tak, čtvrtá, Mama Shigeri. Kop, ten snad bude vypadat líp. Hoďme. Mama Shigeri, no. Ty kopali Maigeri, no, jediný kopal. Já počítám, já čekám, až se někde zastavíš u nějakého. A nevím, proč pořád děláš údery. No dej mu tam někde ruku, ať on se chytne.
Pořád děláš údery a on neví, kdy má skončit. No? Já počítám. Ty mu děláš úder na hlavu a pak ji stáneš, dáš mu ji na břicho. On čeká na. San. No doblokuj to. Musíš to dotočit, no, jinak tě bouchne. San. Shi. Go. Ich. Ni. Go. Ro. Si. Střídáte to nebo jede jenom jedna strana? Jenom jednu stranu. No, kluci ví, že to se střídalo, měli jsme to venku. No. Někteří jste to jeli asi poprvé, tak proto jsem se ptal, že jdete na zkoušku, jestli to umíte, tady toto. Ni. A jdete zpátky, ič. Ni. Ič. Ni. Ič. Ni. Nemůžeš jít dopředu s blokem. Jako mohl bys, ale ty máš útočit. No ale ty děláš toto a pak děláš toto. Není útok. Tak to bylo stejné. Dobrý, tak změna. No. Smrčí chlape, ty si tu sklapá, to bije jak holka. Další. Jiří Škandera. No, hej. Joj. Trochu kata. Kiki side ič. Jdeme. Tak, další, kalužáku. Musu být další rej. Joj. Jáme. Zpátky, rej, kodačí. Joj. Joj. Tu máš musu být tak. Zahlas tu katu, nahlas pořádně. Tak, já podle toho poznám, jak jestli budeš cvičit naplno, nebo jenom oschodíš, jo? To jde zařvat, anebo říct, jo? To je rozdíl. No, hoďme. Tak další Adam Gabris. No, musí být další rej. Joj. Tojku kata. Kiki side ič. Tak, jdeme.
Tak, další, Matyáš Ruška. Musubidači, Rej, Joj, Tojku Kata, Gechi saidai ich. Geki, Saidai, no. Gechi No, jdeme. saidai ich. Jaj. Sebastián Sikora. No, Musubidači, Rej, Joj, no, Tojku Kata, Gechi saidai ich. Jime. Ne. Znova, začni znova. Jaj. Jaj. Začíná se doleva. Tak, Kuhanek Jakub, poslední. No, Musubidači, Rej, Joj, no, Geki, Tojku Kata Gechi saidai ich. a Jime.